V minulém roce vyšla v nakladatelství Větrné mlýny kniha Veroniky Šikulové Medzirovitý plod, kterou jsem měla tu radost a čest překládat ze slovenštiny do češtiny a kterou bych teď ráda doporučila vaší pozornosti, nejen proto, že to je kniha, která byla v roce 2014 oceněna cenou Anna Softlitera za nejlepší knihu roku, ale proto, že je to kniha skutečně pozoruhodná. Veronika Šikulová je autorka, která píše velice osobitým, spontánním způsobem, který čtenáře většinou velice rychle vtáhne do děje. Do děje, který se většinou odvíjí od běžných starostí a radostí, které má v životě nejen vypravěčka většinou té knihy, ale také každý z nás. V tomto případě je to spíše starost, protože vypravěčka tu prožívá smrt své maminky a kolem ní vlastně navléká téměř jak korálky na nitku příběhy své rodiny, svých přátel, příběhy a vzpomínky a věci, které zažila nebo které v současnosti zažívá, takže vzniká vlastně bohatý řetězec jakéhosi prožívání, které je pro mě bylo velice zajímavé. Myslím, že je zajímavé pro každého z nás, protože se s podobnými příběhy setkává i ve svém životě nebo životech svých blízkých. Je to smutné čtení, není to veselé čtení, ale rozhodně je to čtení, které stojí za to. Takže pokud nemáte v příštích dnech co číst, tak velice doporučuji knihu Veroniky Šikulové Medzirovitý plod.